Dámy a pánové, zblízka i daleka, prohlašuji 55. ročník Kmochova Kolína za slavnostně zahájený. Užijte si ho! V páteční podvečer proběhlo slavnostní zahájení 55. ročníku Kmochova Kolína. I letos přivítal diváky a účinkující starosta města Vít Rakušan nejen česky, ale i anglicky a německy. So dear guests, welcome to Kolín. We are very glad to welcome you here. We hope you will enjoy all days here in Kolín. Tolik se toho nezměnilo, ale jedno překvapení tady je. Všichni víme, že ty kolínské kapely mezi sebou neměly vždycky úplně nejlepší vztahy a panu místostarostovi Kašparovi se povedla úžasná věc a domluvil společný koncert všech těch kolínských dechových kapel a tím právě dneska na Karlově náměstí zahajujeme. To si myslím, že se k tomu 55. ročníku hodí takové smíření kolínských muzikantů. Mimo jiné zazněla skladba Starý ruský valčík od Pavla Staňka, který nedávno oslavil 91. narozeniny. Hudbu doplnilo vystoupení dvou tanečních párů z tanečního klubu Bohuslava Matyáše. Pod vedením Miloslava Bulína zazněla například skladba Largo, kterou svým zpěvem doplnil Jan Maria Hájek. Skladbu Tous les enfants, Chant avec moi, si zaspívala Johana Jeřábková z Kutné Hory. Předem, než se vybíral repertoár všech kolínských orchestrů, tak jsem se domluvil se všemi dirigenty před koncem minulého roku a požádal jsem, aby doporučili některé skladby. Od závěrečného Monster koncertu se zahájení liší především technickou náročností skladeb. Ty složitější kousky si muzikanti schovali na neděli. Petra Huková, Televize Kolín.